Wow. To je bože, nic takového není. Ale takhle to mám nejvíc. Takhle je to nejvíc. Jo. Ale ještě si pomůžeme zbrojí. Ještě si pomůžeme zbrojí, podle mě. Jako Twitch, chápete, jo? No Fortnite, má Fortnite takovýhle barvy? Myslím si, že jo, ne? A tady si pomůžeme nějaký geekovským patternem, ty tady myslím jsou hexy, hele. To je docela dobrý, ne? Smajlici, to je no hovno, ale hexy jsou podle mě dobrý, ty jsou dost nerdovský. No, víc to neumím. Jo, hajme, čau čau. Nebudu komentovat, hajme. Tak. Shadow Phantom Power, čau čau. Takže máme hotovo. Okay. Gavroš. Honza Gavroš II. Background. Poté, co jeho otec hrdině zahynul proti hnusným emzákům a jeho strýc se přidal k propagandistům adventu, čekalo ho těžké rozhodování, na kterou stranu se přidá on. Myslel, že vyzkouší život u obou stran a pak vše důkladně zváží, ale při prvním tréninku došlo k incidentu, kdy se omylem zasekl v helmě menšího kolegy. Vzhledem k tomu, že nemohl vrátit vybavení a za jeho náhradu se mu platit nechtělo, musel zůstat na straně XCOMu. To mi přijde top. Ježíš, tak to rozvíjí dál, to je vtipný. Takže jenom jsem chtěl říct logistice a PR a HR a všem toto. Úžasný. Prosím, můžeme dělat všechny zbroje o, řekněme teďkon, globálně dvě čísla menší. Děkuju moc krát. Paráda. Jseš prostě motivovaný, je to tak, máš tam motivaci. Midnighter píše, ahoj mami, pořád se ptáš, co práce, a tak já ti vždycky říkám, že pořád stejný, tak teď to už není stejný. Našel jsem si novou práci u XCOM. Dřív se to jmenovalo Twitter, ale to ti asi taky nic neřekne. Pracuji na nějaké nové verzi 2.0. Je to super tajný. Myslím, že to bude mít něco společného s metaverse se sci-fi tematikou. To ti taky nic neřekne. A tak, strašně moc se těším, zkusím ti poslat selfiečko s Elonem, i když asi nevíš, o koho jde. To je skvělý. A Kevin. Background. Postava Kevina Bicoka. Byl zajat před několika lety, neví už ani, co je. Člověk a tak se přihlásil ani co je člověk? Kevin, budu potřebovat, abys to psal víc česky. Teda klidně víc slovensky, to je úplně jedno, jo, ale už ani co je člověk a tak se přihlásil od XCOM programu, aby měl znovu interakci s lidmi, ale i hned, jako ho přinutili, tak ho dali do programu psy kvůli výjimečné střelbě. Napsal to v pohodě? Tak v tom případě se ti, Kevine, omlouvám, neumím evidentně tak dobře slovensky. Jen si to musel dokonce, takže já jsem v pohodě, tak v tom případě sorry, Kevine. OK. Takže. Byl zajet před několika lety. Neví už ani, co je člověk, už tomu rozumím, promiň. A tím, že nemá tu interakci, neměl nikdy. Přihlásil se do XCOM programu, aby právě tu interakci zrovna s lidma měl. Už jsem doma, Kevin, promiň, fakt je chyba na mé straně, já si přesednu. No a přinutil ho dát do programu psy a kvůli výjimeční střelbě. Dobře. Tak hele, sám se ozval, já jsem to chtěl udělat, ale OK, let's go. Jdeš do toho. Jdeš do programu psy. Minulá Mička, jsem moravský Japonec, příbuzný Tomi Okamori, který slyšel o Andaristovi ve službách XCOMu, a tak jsem byl poslán posílit a šířit naše myšlenky. XCOM mě zval bez problému a už se těším na Andarista. Skvělý, takže to bude mít dvojku, perfekt. HR. Přiletá Scaranger a ještě než dosedne na přistávací plochu, lze vidět, že má otevřený podvozek a Lu-2 nadšeně mává hlavou vyvolené. Tým vypadá v celku pobouchaně, nicméně nejsou vidět žádné ztráty. Po vystoupení ze Skyrangeru končí hlava vyvolené na zemi, někdo z našeho oddělení vezme sebou. Počáteční oslavy utichnou a základnou se rozezní rozechlapněný zvuk rozhlasu.
Vážení oslavujeme. Jedna z nejvyšších byla zajmuta a zabita, nicméně nesmíme zahálet a polevit. Ti blbci docela pokročili s tím jejich avatar projektem, takže neusnout na vavřínech a připravovat se na další misi. Nicméně vedení je spokojeno a tady pro vás a vaše pobavení zhotovilo ze zbytku hlavy vyvolené piňátu. To bude dostupná v kantině od 13.00. Můžete se na ní vyřádit, co jen dá, a pomstit tak naše padlé bratry a sestry. Myslete však, že by se měla dostat i na ostatní. Celé HR začne chystat piňátu s hlavou vyvolené, do jejího torza umisťujeme věci, které by se mohly líbit, sladkosti, hedvábné ručníky a další hračky pro dospělé. Ty vole, tak to se bojím, kam to chat rozjede, ale let's go, OK. Pome. Tak, my máme novou laboratoř psy. A říkal si o to Kevin, že? Jo. Tady můžu dělat druhou celu. OK, to stojí, ty vole. To stojí, tři prdele. OK. Takže to máme. Super. Děkuju za spolupráci. Takže piňáta bude zuřivě vibrovat, až se začnou zapínat ty hračky pro dospělé. No to se právě děsím. Uvidíme. Tak a já jsem řeknu, jak na tom teda jsme. Tady máme trénink 5 dnů, to je docela pohoda. A to tady uděláme asi vícero. Tady máme náš krásný Skyranger se srdíčkama. Jo, ještě udělám jednu věc, čete, jo, pro jistotu. Tak prosím o zabalení baterií k hračkám pro... Let us hope that the recovered remains prove equally important to our own efforts. Počkat, já když zabiju jednoho z těch chosen, tak to dá minus jedna k avataru? Jdeme tady Kočágo. Taky jsem zvědavý, Kevine, co s tebe udělají v laboratoři. Vibrující piňata, I'm in. Endo, čau. Poprosíme o zabalení baterií k hračkám a pro dospělé zvlášť. Ano, když si přesně, děkuju. Takže tady máme informace, to by se nám mohlo hodit. Já se teď musím rozhodnout, kam teda chceme. Ale co ještě uděláme, než se na to vrhneme a pak pojedeme jako víceméně v kuse? Tak já, čete, to tady uložím, nebojte se, nikam nejdu, jenom ještě já si to radši uložím save na začátku dnešního streamu, kdyby se cokoliv posralo, nám uložit a ukončit. A protože jak je to Iron Man, tak je to trošičku v tomhle tom jako nebezpečný a já si to uložím ještě sám u sebe, jo, aby byla pohoda. Ještě jak to máme zmodovaný, tak je to relativně nebezpečný. A teď už by to snad ale mělo být v pohodě. My Games, XCOM. Tak si to radši skopíruju. Bude to. Tak. Jsem klidnější. Jdem na to. Tak. My thanks to you, healer. Prochore, moc krát děkuju, krásné podoledne i tobě, děkuju moc krát za 22měsíční rysat. A na druhé úrovni děkuju moc za velice, velice nadstandardní příspěvek do korporátní peněženky. A za to, že já tady můžu být full time teď. Díky tobě a ostatním. Děkuju moc. Pohled na Lalajtin pokoj. Vojenský dron se válí pohozený v koutě, vedle něj je vytržená baterie. Podlaha není zametená, u dveří leží hromádka špinavého prádla na cestě do prádelny. Pracovní stůl přetéká hromádkami poznámek, různých součástek a zbytku nezdravých jídel. Ve stěně proti posteli se drolí svislé úzké díry, některé z nich s kapkami zaslé krve kolem. Lalaj s totálně zdeptaným výrazem leží na posteli, zabalena do hedvábného šátku z piňáty, vedle sebe hromádku vracích nožů. Jeden zdvihne, nešťastně si ušklíbne, zlehka se řízne do stehna a hodí ho do stěny. Odrazí se rukojetí a spadne na zem. Natáhne se pro další. Ze sluchátek na uších burácí v nekonečné smyčce Fade to Black.
Žádná mise už není jen tak, se nad výzkumný materiál rychle domů, rozpitvat ho a posunout výzkum. To je pořád hon s časem, hon na vyvoleného. Emzáci pořádají hon na nás. A pro radost? Pitomá peňáta s pitomé vyvolené s rozpitvanýma pitomýma spolubojovníkama. Kde je pokrok, zajímavý materiály, čistě vleštěný laboratorní stůl? Bod do ramene, hod na stěnu, došli nože. Ty vole, to docela dark. OK. Kdo z kantýny ukradl všechny baterie? Váha, ruční šlehač, všechno nemá baterie. Sakra, na co to lidi potřebují? Song dobrý, no. Song dobrý. Taky cením. Tak. Drago Tečágo. Už jsem se napil, Makrosko se úplně předvídal. Tak, a co my teď budeme dělat? My máme docela dost informací. Potřebujeme... ještě se podívám, jak jsou na tom vojáci. Já nevím, jestli dáme tu... Že bychom dali rovnou ještě, že bychom to ještě pušli, čete. Nevím, jestli nechci moc, jo. Hele, Emperor je ready. Což je dost jako slovo do pranice, jo. Stáz to bude strašně dlouho unavený, to se vůbec nedivím, teda zvedem tomu, co se dělo za hell. Takže by to vedl Emperor, Matesátor, už nemáme, no. Já musím počkat 5-6 dnů a budu teď točit ideálně nováčky, když to bude prostě těžký. Stáz to teda nechci na to 10 dnů, no. Dobře, tak mrknem. Já jsem zahynul, nemyslím si pro chore. Jestli tam nejseš, tak asi jo, ale podle mě zahynuli dva lidi, jestli se napadl, tak něco. Banishers už mají full release, nebo to bude nějaký demo? Fakt ve full release. V 6 večer mám předběžný přístup a speciální kód, který jsem dostal od Onyxu, že tímto jim moc krát děkuju. A proto se na to vrhnem. Jsem na to fakt zvědavý hodně. Bojím se toho, to přiznávám dopředu, ale nemyslím si, že bych byl předpojatý. Tak to budu, já se taky těším, tak to se tady uvidíme v Faklave. Zapomněj, že jsi říkal minule, že chceš na misi vždy jednoho nováčka, asi je čas rozšířit ošetřovnu, už to trvá dlouho, je dostat do použitelného stavu. Jo no. Ošetřovnu rozšířit, jako jak to myslíš? Já tam mám ošetřovnu, mám tam inženýra, aby to bylo rychlejší. Jo počkej, tam jde ještě možná psycholog a že by to bylo, že by to vylepšovalo únavu? Ne, to jenom dává ty traity pryč, jasně, dobrý. Zachyceno psionickým detektorem. Jsem na tomto příšerném místě již 3 týdny. Zajímalo by mě, jestli by u našich mimozemských dobrodin, tedy nepřátel, také vládli takový chaos. Dnes ráno jsem na Palandě našel šupiny z ještěrky, nebo něčeho ještě odpornějšího. Zdá se, že od mé nešťastné nehody mi zde málo kdo porozumí. Naštěstí se pohybuje v prostředí, kde většinu nezbytné komunikace obstará prostředníček. To je skvělý. To je skvělý. Vylepšit. Ty krávo, to je hustý. No dobré, tak to asi zvládneme, to jste miláčci, to je dost dobrý point. Mimochodem, to je taky důležitá zpráva, pokud jste to nově příchozí. Normálně nemám moc rád, když se backseatuje tady ta hra, tím jak je to Iron Man, tak je naprosto zásadní v tomhle, takže můžete klidně backseatovat. Šentrk má zájem o naše zásoby. Tělo měňavce, tělo důstojníka adventu a tělo kněze adventu. OK. Nechám takhle. Nebudu zase úplně jako hrotit. Informací máme dost, přemýšlím, že bych tady ještě koupil další zásoby. Mimozemské slitiny, kolik jich máme? 38, to celá jde. Asi ne, já to nebudu.
Tady z toho fakt nebudu nic... Nebudu nic přehánět. Tak jdem na to. Vylepšíme hned. Super, to byla dobrá rada. Lepší ošetřený hypermetalin, který lze použít k okamžitému obnovení jakéhokoliv vojáka do stavu bojové připravenosti. A jak to jako udělám? Když to nejde tady, to jako udělám v kasárnách? Přemýšlím, jak to udělat. Tomu úplně nerozumím. Však mi můžete poradit. Antarist se zamyšleně vrtí v posteli. Na misi už ho pár dní nepozvali. Jednou byl teda na rampě u Skyranger a nakonec ho Antarist si ulevně odfouknul, poslali zpět na ubikace. Na té rampě ho ale ofouklo a teď má dost strašivou rýmu. To bude minimálně 14 dní neschopenka, ale teď prý přijali někoho nového. A je od nás, z domoviny. No jo, a co když se bude cpát do mého zatím jednočlenného SPD kultu, budu si toho týpka muset pověřit. OK. Ono trvá, než se to vylepšení udělá? Ne, podle mě to je hned, ne? To je hned. A říká mi to vylepšení, tohle čete, jo? Vylepšuje ošetřevnu hypervitálním modulem, který lze použít k okamžitému obnovení jakéhokoliv vojáka do stavu bojové připravenosti. Čekaj, že by to bylo... Nemůžete to pogooglit? Že to by nám dosa pomohlo. Mám, já jsem to už koupil se zásobama. Já jsem měl víc, já to jsem si jistý, že jsem měl zásoby. Už jsem to jednou na to kliknul. No nějak musím brát konkrétně vojáka. Já se právě snažím a nevím vůbec jako kde, jak to udělat. Jsem zmatený. Ty zásoby už jsem, já jsem to už jednou kliknul na to, takže vlastně mi to už jednou odečetlo, ifame. Pamatník, nábor, ošetřovna, hele, to bude, ne, to mě, ten, to mě jenom hodí sem, OK. No tak nic, no. Krokolis, čau, čau. Tak, my můžeme udělat ještě to, že já můžu jít sem a rychlejší léčbu. A nebo to uděláme spíš tak, že já pak zkusím sundat tohle. Against the elders, we find nothing but success. Nice. Našli jsme vodítko k zařízení, vůle se zvýšila opět, paráda. When deploying soldiers on a mission, there'll be a new button labeled Revitalize Soldier at the bottom of the screen beside all the make available buttons. Love you, děkuju moc, Fali, jsi zlato. Trochu neintuitivní, ale dobrý, teď to chápu. Oni si tím totiž i pošéfí, že to můžeš fakt použít jenom jako na jednoho vojáka během mise. Tak to je super. To jsi to docela vykombil teda. Vykrození místa mezemského zařízení. Naše věci mohou zjistit přesnou lokaci zařízení, ale budou to chtít nějaký čas. Tak. Tak
třeba, jak to zase sundalo, aby to zase sundalo projekt Avatar, ale nějak, nějak to tu není. Asi půjdem po něm, no, prostě rovnou. Sundáme ho. Je tady riziko vojáku zraněn, ale nikdo nejspíš nás neodchytí, takže to mělo být v pohodě. A particular soldier can only be revitalized once per campaign. A po misi se zase vrátí zpátky, takže to je vlastně takový jako rychlej boost. Dobrý, děkuju. Děkuju moc, Fally. Dopis stříčkovi Tomiovi, dokázal jsem to, jsem na základně XCOM a je to tu horší, než jsme si mysleli, je dobře, že jsem dorazil pomoc Andaristovi. Žel Andarista jsem stále nepotkal, PS, viděl jsem tu divné ještěří monstrum podobné člověku, asi nějaký imigrant. Tak jdem na toho. Zkrát vzdálenost k nejbližším rádiu vymrl, ale já jsem ho nepostavil. 120, to je blbost, počkat. Poznám, kde je to relé. Já jsem možná debilní. Tady teda to dám. Setting course for Sector 11, West Africa. Commander, the aliens continue to make progress on the Avatar project. If we're going to slow them down, we'll need to move fast. Jo. Exozbroj. Tato těžká zbroj využívá vylepšeného plátování Adventu s energetickým exoskeletem, který poskytuje skvělou odolnost vůči poškození a opatření těžkými zbraněmi na zápěstí. S dalším výzkumem budeme moci vyvinout další možnosti těžkých zbraní pro tuto zbroj. Pěkné. Experimentální těžká zbraň. I když jsou naše těžká brnění s přídavnými úpravami a násadami pro naše jednotky už tak velkým vylepšením, je možné, že je můžeme vybavit pokročilejšími zbraněmi na zápěstí, schopným decimovat nepřátelské pozice. No tak jo. Tak se na to mrkneme. Odby má XCOM češtinu? Kam řeč čau? Nevím odby, ale má. We'll get started right away, Commander. I'll send word when the project is complete. Dáme potom. Flamelot incoming. Nice! No ale jsme fakt v prdeli, jo. Tak, psionický trénink dokončen. Kevin, ochromí nepřítel na jedno kolo, ale díky tomu jim dá imunity vůči jakémukoliv poškození. Wow, to je cool. Depending on who you ask, psionics could be considered the aliens' greatest strength. Now our own psi operatives can tap into that same power. Nice, super. Lord Kevina, byl týden v psi laboratoři. Myslel jsem si, že je to nějaká odměna nebo pochvala tam být, ale po týdnu, kdy jsem bojoval proti nějaký pělový slečně, která se zneviditelňovala, tak to bylo peklo.
Podařilo se mi zjistit, že ji říkají vyvolená. Pamatuju si každý pohyb i slovo, co říkala. A naštěstí jsem ji zabil. Počkej, takže ty jsi zabil někoho ještě dalšího? Nemůžeš přepisovat to, co se stalo, jo? Jenom abys věděl, Kevine. Jo, já ti můžu tady dávat. Tak to je cool. Čete, co jako zkušení X-komáci vnímáte, že nejlepší? Jedničky, duševní oheň? Do chatu teda jedničky. Udělíš organickému nepříteli garantované psionické poškození, ignoruje kryt a zbroj, to caku. Dvojky do chatu šílenost, telepatický útok, který může na cíl vyvolat jakýkoliv mentální postih, včetně kontroly mysli. A trojky do chatu božské kopy vytvoří velmi silný paprsek koncentrované energie, který zraní všechny cíle, skrz které projde. Tento útok prochází skrze více cílů a překážek, ale trvá 10 dnů. Určitě zabil simulaci při Chamber. To by šlo, tak by to šlo, Kevine. Takže hned do toho nejdéle trvajícího, jo? Božské kopí. Dobré. Když to říkáte. Božské kopí dává velký damage, ale těžký se napozicovat, je mi to jasný. Tak. No, ty pičo. Tak to je úplně nová doba. Máme plazmové zbraně, čete. V simulaci, přesně. OK, dobrý, já jsem to nepochopil. Nemáme prachy, ale... ve více než jednom případě při testování zemských plazmových pušek získaných na bojišti jsem při spuštění jednoduché střelby málem katastrofálně ztratil testovací jednotku. Po kompletní demontáži analýzy se zdá, že zbraň operuje na velmi tenkém prahu mezi ideálními silovými úrovněmi a totálním kolapsem systému. I ty nejmenší mikrofaktury jakýchkoliv málo chráněných komponent v silovém systému mohou vést k devastujícímu kolapsu integrity pole, udržujícího malou šanci na přežití střelce. Mohou pouze předpokládat, že mimozemštěné mají při navrhování této zbraně pouze malý zájem o bezpečnost svých vlastních sil. Stejně tak nemám pochyb, že nalezli tento nedostatek při jejich vlastním testování. V každém případě udělám pro naše interní návrhy vhodné úpravy, abych se kvůli bezpečnosti našich jednotek ujistil, že tyto slabiny byly odstraněny. Nice. Krása. The product of an extensive fusion of both alien biological material and advanced mechanical support. Kde se tohle zastaví? Nevím. Archon is an unusually ornate design by alien standards, with an air of authority spurred by its distinctive appearance. I can only assume the aliens intended it to be something of a herald. Vím to, že plazmové zbraně jsou důležitý, no. It certainly is impressive looking, if nothing else. Although I am still not entirely sure what the aliens hope to achieve with such a grand design. Hustý. Gavroš už deníček. Život pod helmou a ne pod výzbrojí je největší tma. Zatím mě na žádnou misi neposlali. To je vlastně asi dobře. Nevím, jestli někomu ze zdejších můžu věřit. Že si na oběd sedám, sám jsem si už zvykl, ale minulý týden jsem měl narozeniny a oslavu jsem si musel uspořádat sám. Ze všech pozvaných hostů dorazila jedna přerostlá ještěrka a dva moravští Japonci. Příštích narozenin se nechci dožít. No, tak teď bych potřeboval vykrást ty vole banku. Četem. I had assumed you'd make that research a priority, Commander. I'll notify you as soon as the report is available. I'm pleased with the research advances we've made so far. But there's still so much more to learn about the aliens' motivations. Věc si nepotřebuju, to je po. Já potřebuju suroviny. A avatar dá dolů. No zásoby, tak, promiň, trochu puchu, jo. Welcome to the fight. Mě baví ta animace, vy jste ji myslím už jednou viděli, ale tady tam záměrně nechávám znova.
abych se objednal quesadillu. Tak, hibab hop. Ty vojáci, ty vole, já fakt potřebuji co nejrychleji tam zautočit, jinak jsme v hajzlu. Potřebuji co nejrychleji zautočit. 3 dny, 4 dny, pár hodin. Ok, to už dáme. Vítej v loji, říkal. Jo, jo, jo. Vítej v loji, klasika. Setting course for sector 3, Brazil. Attempting to... Some of my people could use a hand in the field. Shouldn't be anything too tough. What do you say? Okay. Shromáždí přeživští z opuštěného města. Máme speciální misi. Dostaneme informace, což se hodí. Já bych teda potřeboval spíš surovinu, ale OK. Dostaneme jednoho inženýra, já nevím, co s nimi dělat, ale dostaneme dva odstřelovače. Jakože těch taky máme 3 prdele, no dobře. A jsou tam ztracení. A je tady Ref Majtesura ponurý kopiník. OK, tak jdem na to. Můžeme jim... Commander, you should be aware. We're detecting lost activity in this area. Our forces will need to be especially vigilant. Commander, we can now employ an experimental technique to restore any soldier to perfect physical and mental health for a single combat mission. Dej se případně předělat, nebo klasa zůstává. Já nevím, jestli se dají předělat. Myslím si, že možná jo? Člověče, a to by bylo dobrý, to by nám pomohlo. Tak je možná prodáme, no. Tak, já si tady dám. Papkání. Objednám a jdem na to, čete. Tak, je to velmi těžká mise. To se mi nelíbí, jak to prostě škáluje furt těžký, jakože já pak nemůžu používat jiný vojáky. To je trošku voserovič, ale budiš. Strašně moc chci tu češtinu, jen to nemůžu najít. Tak hledej. Doporučuji XCOM 2 čeština. Myslím si, že to je na překlady her.eu kemře. Vem Gabroše, zlovíky vás zvládne. Zombíky jo, ale... Ne ten střelec. Tam je ten ještě jeden vyvolený, proti kterému jsme nikdy nehráli. Ale musím tam vzít jednoho nováčka, jak jsem říkal, takže OK. Chceme Gavrša a Andrej stavit mě pouto, jo, to je docela dobrý. Tak jo, to je dobrý nápad, počkej. Když tam zahynou ty vole, budu taky nasraný.
Mám asi blbora. Tak. Jdem to nějak dovybavit. Ale to uděláme, tak je to správně. Počkej, má magnetickou pušku, jo? OK, Gavroš. No, můžeme vylepšit podle mě jednu ještě teoreticky. Jo. To je toho máme. OK, to vytuníme. Co nejlépe to půjde a Gavroš opovaž se to ztratit. Tak. Dobré. Nevím, proč to dělám, ale třeba se to hodí. Tak. Ještě mám otázku, čete. Máme takovou tu těžkou zbroj, tu teď nemůžu nikomu dát? Nebo? Nebo jak to vlastně funguje? Za důvěru, promiň, no. Pojďte je můžu vytvořit uměle. Aha. Je to jen pro kulmečníky, to dává smysl. A tady nikoho nemám, protože já tam teď nechci mít kulometčníky. Jasně. Mám ji vyrobenou. Mám. Jdem na to. Mám všechno nejdůležitější. Máme dva healy. Mám kultora. To není kulometčník. Tak. Dodne zvuk zhry mě, nebo je to u všech? Ale mě ne, takže je to divný. Mrknu, jestli tady nemám dropy. Vypadá to, že ne, hele. Jdem na to! Dobrý zvuk, tak tam radost. Tak se skvělé, tam dáváš místo normální zbroje. Tak to jsem posral. Nevadí. Příště. Tak jo. Vyzkoušíme příště, co to dělá. Asi na ty důležitější ještě misi. Musíme tam jet podle mě hned. To bude muset být další mise. Po tyhle hned pojedou. Apparently their team got separated and now they've lost contact. We only have a rough idea where they might be, so the resistance is sending one of their soldiers to help in the search. Okay. No to. Jo, to jsme zatím neodstraňovali trochu pochu, takže asi máš panickou hruzu s vyvolených, jo. Ok. Tak jo, jdem na to.
Otázka je, jestli to chceme tak dát těma zombíkama nebo ne. Tady musím nahoru, takže stejně tam budeme muset někam. Jasně. Oh shit, to bude hustý. Tyhle mapy mě ale hrozně baví se, teda musím přiznat. To část terapie, musí se postavit svým strachům, ano. Tak jo, třetí mise jeho výjimečného života. Budeme zachraňovat nějaké civily. Udělám, co půjde, ale moje zdraví je to hlavní. Sakra, nechal jsem si ve Skyrangeru kapesník. Blbý, no. Nic tam není, jo. To je nějaký divný. Nějaký divný, ty vole. OK. Tak vezmem to vrškem, no. Vezmem to vrškem radši. Nemá někdo rope? Ano. Mě spíš zajímalo, jestli ti ztracení obíhají i ve vyšších patrech těch budov. Jestli se spawnují jenom dole a pak vybíhají nahoru, anebo jestli... Rozumíte, jak to myslím, že jo? Fascinuje mě, jak zásadně běháš jako první týpkama ze zadu. Oni jim tam dost překáží. Hele, tak jak mi to ukáže ta hra, tak jedu postupně. Asi bych neměl, ale no. Zombici chodí do sokola a umíš plhat po tyči. To by mě zajímalo, no. Ty, v patrech jsem je asi neviděl, ale bude to nejspíš jen tím, že jsem vždy měl někoho na zemi. Aha, OK. První mise, píše Gavroš, a takové štěstí. Jdeme bojovat proti zombíkům, které nesnáší advent. Takže mi v případě zajetí snad nebudou moc vyčítat, že jsem do nich střílel. Že máme tady dalšího zběhlíka, jakože už takých máme málo. Tak. Andariste, s tebou půjdu nahoru sem, aby když tak... Tu, já jsem se lekl za záběr, co to je. Za příšeru, to je ta zbroj. Tady je problém, že mě jako mě najdou, no, když prostě půjdu, ale s tím já nic neudělám. Ale půjdu... No vlastně s rangerama ne, já jdu vlastně správně, já si myslím, že trochu puchu prostě, musí být první, protože... Tak a tady... Kapitán na kaši, čau čau. Hojda, zašel jsem na brčko, než budu pokračovat v lorkařském Clown Fiestě. Nostalgie na mě jde, když to vidím a spomenu si na první UFO. No, jsme tady hráli první UFO, samozřejmě. Tak to by mě zajímalo, proč. Okay. Jestli tam kluci zablokovali všichni, koukám. Jo, jo, jo. Chápu. Trollmanky se už několik týdnů nevyspal. Buď se probouzí na náhodných místech, nebo když se pomáže bobřím kadidlem pomlácen na zemi vedle postele. Pomalu začíná věřit, že na boji s démony něco bude a že je nejspíše skutečně posednutý nějakým démonem. Pravidelně chodí do kaple se pomodlit k X-komu, ale zatím ho nevyslyšel. Setkání s vyvolenou bylo fiasko. Stačil upozornit na sloup vyvolené s heretickými výjevy, který se Trollmanky snažil zničit a vyvolená se hanbou zabila. A to ještě předtím, než Trollmanky mu řekla, jak se kletby zbavit. Začíná šílet. Máš to těžký, no, chápu.
Přemýšlím, Andrista. Necháme tady asi. Proč tady tam? Přes se to LCD? Jo. To je strašný hack, ty vole. Je vtipný, že to ta hra vlastně jako nerespektuje. Vůbec, že by bylo dobré nerozbíjet okno. Taky takový nedodělek trošku bych řekl. Jdem co nejvíc dopředu, tady s Krutorem. Tady si nám asi radši dva Overwatche, bůh ví. Tady vyjde jeden zoubík nebo alien, jsem v prdeli. No, myslím, že tam jsou. Okno jsou jiné dveře. No, už to tady mám asi. Čekejte mi chvilku. Takže ty, já tady mám papání, vydržte mi chviličku, děkuju, že se koukáte, doufám, že vám zpříjemňuji den, ať už v práci, nebo třeba doma. Bírejbek scéna, dojdu si pro jídlo, dojdu rovnou na záchod a cca je 39, to znamená ve 45 v 50 jdeme zpátky do hry.
Tak jsem zpátky, čete. Děkuji moc za trpělivost. Tak. A vítám tady nově aj Valgáva, který se k nám zase vrátil a ptá se, čau lidi, jak to jde, pořád všichni žijete, nebo už některé jen vzpomínáte? Už některé vzpomínáme, myslím si, že nevím, kolik lidí, já bychom se mohli podívat potom Valgáve, kolik lidí umřelo, myslím si, že 5, no něco takového. Jsem dostal trochu vnitřní infarkt. Jakože jsem moc nahlas, nebo jak to myslíš? Samarko, vítám tě tady samozřejmě. Šorvek svolá všechny, kdo nejsou na misi do kantýny. A rozpačitě začne. Kolegové bojovníci, stala se nám nepříjemná věc. Nechci to moc natahovat a nechci z toho dělat aféru, ale někdo ukradl všechny kurňa baterky. A bez toho kantýna nemůže fungovat. Takže teď se zhasne, bude tma, jo? A v té nastalé tmě, kdo to zcizil, tak to vrátí zpátky na stůl. Děkuji. Jak jsi došel a promluvil? Já nebudu mluvit už vůbec. Vítám tě tady, Samarko. Čau, čau. Zatím, co si velitel dává pauzičku a šel pro jídlo, výsadek nejistě vyčkává na nepřátelském území. Snad to není klasické, jen si doběhnu na benzínku, pomyslí si Andarist. A tak sedí v prachu rozpadající se ulice a sjíždí internety. Narazil na zajímavého muže na síti X, že by naše organizace jmenovala po ní. Je to bohatý, rozumný pán, píše se, že začíná mít podobné názory jako pan Okamura a má rád motýle. Andarist je začal sledovat a uvidí, oh shit. A Gavroš ještě nahoře ptal, než jsem přišel. Gavroš se na spolubníky snaží gestikulovat. Taky chci jíst. Jak bych gestikoval? Taky chci jíst. Objednám něco, adresu zadám. Jakou? Takhle nějak bych to teda udělal já, ale to bylo docela pantomimicky jako obtížné. Jdem zpátky do hry.